Dobrý den. Dobrý den. Tak jsem tady. Posaďte se. Jo, děkuji. Tam je zima, co dneska? No jo, to já nevím, já jsem tady od rána do večera, jo. Takže odložte si ten. Jo, děkuji. Když tak se upravte, jestli máte hřeben. Jo, jo. Čísnu jenom. Jo, jo. Takhle. Tak. Upravte se. Já jsem upravený, jo. Jo. Prosím vás, je to expres, jo, já to spěchám, protože mám... Je to expres, jo, děkuji, ano. Ano, to je Polaroid, takže za chvilku, jo, to, jo, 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 jo. Za chvilku to bude hotový. Já si jenom takhle zaměřím. Tak, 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 tak. Takže prosím vás, hlavičku dejte někam. Tak, jo, dívejte se jako na mě. Ano. Níž, aby... Pozor na bradičku, jo, abyste ten stín tam neměl. Držte si takhle světlo, jako, jo, jako by tady odsaď jde světlo, tak. A dívejte se na mě, ano. Tak, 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 to bude ono, to je ono. Jo. Tak, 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 tak. Jo, takže teď. Teď prosím, ne, dívejte se sem, jo. Aha, jo. Sem se dívejte. Jo, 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 jo. Dívejte se na mě, ale ano? Já tady nebudu, jo. Jo, vy to nebudete, kde, aby, já to sám nevyfotím, ale... Ne, budu tady, ale nebudu tady. Jo, takhle, že jako vy si jdete k tomu, ano, ano. Tady ano. Samozřejmě budu, protože... Jo, já rozumím, já jsem... Já vás chci vyfotit, ale nechci, abyste se díval do objektivu. Ano, ano, já takhle, ano. Takže se dívejte Takže sem. Na vás, jako Takže na mě, tak. Ano. Ale, dobře, ale... Ještě jednou, prosím vás, no. Asi jsme si špatně rozuměli. Dívejte se na mě, ale já tady nejsem, jo? Takže dívejte se takhle na prst, tak. Jo, takhle, ano. Takhle se dívejte na prst, ano. Přesně, to je ono, já si vás, tak, výborně, a ty by... Promiňte, já jsem to asi špatně zvědlil. Prosím vás, jako já strašně prst... spěchám, nezlobte se, já... To je hned hotový, to je hned hotový. Musíme za půl hodinky na ministerstvo. To je Polaroid a to máte za minutku hotový. Takže prosím vás, já ten prst, ano, tady jo, není, tak, ano, ale jako kdyby tady nebyl. Tak, výborně, ale pozor, zase tu hlavičku níž, jo? Ano? To už je moc, pozor, jenom, tak, čudlík. Tak, čudl, jo, ale dívám se, ale... Jo, ano, správně, ano. Tak, takže to je moment, já se ještě podívám. Jo, to je jedna fotografie do občanského průkazu. Ano, ano, občanský průkaz. Občanský průkaz, ano? Ano. Tak. Prosil bych. Ano, takže občanský průkaz je fotografie. Ano? Ano. Chtěl bych to do pasu. Ano. Takže do pasu. Ne, do občanského průkazu, prosím. Do občanského průkazu. Ano, do občanského průkazu. Dobře. Ano, jedna fotografie. Ano, jedna fotografie. Jedna fotografie. Do občanského průkazu. Tak. Ano, výborně, tak. Ale do pasu. Takže dvě fotografie. Jestli jsou vždycky jenom jedna fotografie. Dneska je ten jiný občanský průkaz, to má jiný formát, jenom taková ta kartička, jestli dneska jsou dvě, tak... To máte jedno, víte, ten rozměr je stejný, jak pro občanský průkaz, tak jo, je do pasu, jo, to je jedno, jo. Ale tady se pouze jedná, že chcete jednu fotografii nebo dvě fotografie? Já bych potřeboval jednu fotografii do... Takže jednu fotografii. Jednu fotografii do občanského průkazu, do pasu, no. Vy jste zaplatil jednu fotografii. Jednu fotografii jsem platil, no. Takže do občanského průkazu jednu. Ano, jednu fotografii do občanského průkazu. Jistě, protože to byste se musel připlatit dvě fotografie. No ne, to je zbytečný, pokud nejsou dvě, tak jako stačí. No ne, dvě nejsou. Jenom jedna. Jedna. Do občanského průkazu jenom jedna. Dobře. Takže nemusíte mít dvě. Jednu fotografii. Jednu fotografii do občanského průkazu. Tak. To se nezměnilo. To jsou. Jo, tak to je pořádku. Já jsem myslel, že se to změnilo. Ne. To potřebuji fotografie. Já to potřebuji do pasu do občanského průkazu, no, takže to jako. Ne, já jenom, že jste zaplatili, víte, tu jednu, takže proto, jo. Jo, no jednu. Tak jednu. Ano, jednu. Ano, jednu. Tak výborně. Takže jenom jedna fotografie do občanského průkazu. Tak pozor, tu hlavičku zase sem. Jo, takhle. Tak, výborně. Ano. Takže jedna fotografie, výborně do občanského a už... Ale do pasu. Počkej, tak to jsou dvě fotografie. Takže dvě chcete. Ne, já... Ne. To já strašně spěchám, ale to je, já potřebuji jednu fotografii do občanky. Jenom jednu fotografii do občanky potřebuji. Si asi špatně rozumíme. Podívejte se, vy jste zaplatili jednu fotografii. Ano, jednu fotografii. Si zaplatíte dvě fotografie. Vy mi říkáte do občanský a do pasu. Takže to jsou dvě fotografie, pokud teda správně já počítám, ale já doufám, že jo. Já potřebuji jednu fotografii do občanského průkazu, do pasu. No tak vidíte, to jsou dvě fotografie. Občanský průkaz a pas. Ne, vy špatně rozumíte. Já potřebuji do pasu do občanského průkazu jednu fotografii, prosím vás. Podívejte se, tak to se tady budeme dohadovat nebo co? Prosím vás, taky. No. Tak prosím vás, tak já opravdu strašně spěchám, nezlobte se na mě, no. Takže... Tak jednu fotografii. Jednu fotografii do občanky, říkám to česky, ne pro boha. Tak prosím, tak se dívat se tam prosím, a jednu fotografii. Jednu fotografii do občanského průkazu nebo do pasu, to máte jedno. No prostě, dobře, hlavně aby to bylo do pasu. Výborně, no tak vidíte, no. No tak co? No já potřebuji tak vyfotit prostě do občanky.
No dobře, ale do pasu chcete taky. No do pasu, do občanky. No takže dvě. Nebudeme se hádat, celý měte 10, ale to mám do té občanky. A už to udělejte, opravdu. To je hrozná, já spěchám. Jsem měl být už namyslet to před 5 minutama. No. To bylo řečí, no. To vyplazne jazyk a je to, že ne. To je prostě. Nevím, to ježišmar, jak jsem tam měl být, pro boha, to je zoufalý. No nedá se nic dělat, musíte počkat. Já vím, to chvíličku trvá, no. To je polaroid, to je no. No, vidíte. Karle. Nazdar. No seš to ty, já tě nepoznám. No Zdenku, ahoj. No nazdar Zdenku, já tě taky ahoj. Nepoznal. Byl jsi pořád takhle jako zatím aj fotoaparát. No nazdar no. Kamarád, jak se vede. Jo, dobrý, co ty? Ty kluku, ty takhle fotíš jo, teďka, jo. Fáš, ale no víš, no, tak teďka trošku podnikám, no, no to je z tunelu. No vidíš to, jo. No jo, co no tak tady máš. Výborný, díky moc. No, nech to no. Být, žádný peníze nedám. Ale, no, jo, to ale co, no, ale jo, já jsem to platil. Jo, no, já no, víš vlastně, no, jsem tak pořád. No, dobrý, vidíš, no vidíš, no. Jak jsi chtěl, no. No. A máš to do pasu, no. Já to chtěl do občanky, ale počkej. Já to chtěl do občanského průkazu, tu fotku. Vždyť jo, do občanského průkazu, no, no ale no. Chtěl jsi do pasu, takže to máš do pasu. No ne, já do pasu nepotřebuji, já mám no pas ještě mám 4 roky platný, prosím tě, na co bych já potřeboval do pasu fotografii, člověče. No ne, no, no to máš do občanského průkazu, samozřejmě, no do fotografii jsi chtěl. Do občanského no průkazu, je, do občanského průkazu, ale no máš jistě. Do pasu, jak jsi chtěl. No já potřebuji do občanského průkazu, jenom do občanského ale průkazu. Ale já říkám, že to máš do občanského průkazu, ale chtěl jsi do pasu přece, ale co do pasu, no do pasu, ale jo, ale do občanského průkazu jsem chtěl. No to je jedna fotka, ty máš přece jedno, jestli do občanky nebo do pasu, to je jedno. Pas jsem nepletl, já nemyslím, že do pasu, to máš do občanky, samozřejmě. Že no, jo, to je fotka. Je to do občanky? No jistě, samozřejmě, ale máš to do pasu. Jak jsi já chtěl. Pod sebou jenom do té občanské legitimace. No ty to máš, do občanské legitimace. No, hele, víš co, polip mě, p***, ty.